Zdravím všechny tankisty u dalšího videa ze hry World of Tanks. Dnes tedy poslední den před Halloweenskou akcí a zároveň i před hodnocenýma bitvama, což není úplně šťastný, se společně naposledy podíváme do kova nebo denníku a zjistíme ještě nějaké informace ohledně Mirny 13, kam už zítra určitě vyrazíme proskovat tu oblast a zjistit, co se tam vlastně stalo a co se tam vlastně děje. Ovšem k tomu, abychom tohleto tajemství poodhalili, nám právě dopomůže ten deník, do kterého se dneska společně podíváme. Kovalevův deník. Uchovali se z něj jenom nějaký prostě části a některé ty zápisky se podařilo průzkumníkům najít a dovést zpátky na velitelství. A proto my máme tu možnost se do toho deníku společně podívat. Takže pojďme na to. Je před námi opět vyšetřování Kovalevova deníku a my se společně teda podíváme na zápisky ze čtvrtého a pátého dne. To neberte tak, že by vlastně všechny ty akce kolem Mirny 13 se odehrály během pěti dní, to ne. Jde o to, že vlastně každý den se podařilo najít nějaký zápisky, které třeba byly i jako ze dvou dnů, jo, Jestli rozumíme si určitě, že jo. Prostě první den se našly zápisky ze dvou různých datumů, druhý den opět třeba, třetí den taky, no a co se našlo čtvrtý den? Pojďme se na to společně podívat. Tak co pak tady máme? Mirny, 10. října 1963. Už dvě noci jsem nespal. Nebo tři? Moje jednotka tvrdí, že je 10. října. A já bych přísahal, že jsme tady už týden. Ta zatracená látka mění lidi, rozpálí vám vnitřnosti nebo zmrazí končetiny a úplně vám pomate smysly. Geigerovy počítače ukazují zvýšenou úroveň radiace, jenže vlastně ani nevím, jestli se těm měřením dá věřit. Vypadá to, že tady už nic nefunguje správně. Vedetel posádky říká, že major Kovalský je na cestě s nákladňáky, džípy a traktory. Musíme odtud před jeho příjezdem dostat co nejvíc lidí a poslat je na stanici polevají Jich. Nebo čert ví kam, hlavně ale pryč odtud. Všechno je to přísně tajné a to mě naplňuje neklidem. Ticho ze strany vědců pracujících v institutu je také mrazivé. Teď mám rozkaz, co nejrychleji se setkat s jednotkou protichemické ochrany a porad zprávu o situaci ve městě. Než se sem přiblíží, musí připravit vhodnou obranu. Tady máme teda opět nějakou fotografii, vlastně máme tady ty nákladňáky, jak už jedou a můžeme vidět, že i to počasí tam okolo je takový jako všelijaký, když samozřejmě na té fotce to není úplně dobře vidět. Tak, co nám tady teda ještě k tomu získali, jaký další zápisky tu máme? Vejtelství jednotky protichemické ochrany, 18. října 1963. To, co se dělo během evakuace, byla jen má ochutnávka současné situace. Hlášení majora Kovalského tvrdí, že Mirium oblivňuje naši realitu a ohýbá čas a prostor pro nás nepochopitelným způsobem. Jak je to vůbec možné? Radiace a anomálie jsou už tak nebezpečné, že nelze zkoumat ze země. Letecký průzkum také moc nezmůže. Musí létat na slepo. Město zakrývá hustá tmavá mlha a kamery kvůli elektromagnetickému poli nic nevidí. Prach svou hutností připomíná ropu. Každých 15 minut jsme museli vyměňovat filtry v našich respirátorech a začaly nám docházet. Vzduch byl tak hustý a těžký, že to bylo jako pohybovat se pod vodou. Nemáme tušení, co se tam děje. Slyšeli jsme ale výstřely a z města bylo hlášeno nepřátelské chování. Jakého nepřítele to vyhrabali z hlubin? Mohla by hmota ovlivňovat opuštěná vozidla? Ovládla je? Nejenom, že budeme muset odolat podivným anomálím, ale bojím se, že je tam nějaká ještě větší hrozba něco záhadného a hodně nebezpečného. Tohle jsou teda vlastně předposlední zápisky, no, jakoby, teda skoro, že jo, ještě tu máme vlastně tadyhle další dva, takže teďka jdeme na předposlední zápisky, které se z toho denníku dochovali a který se podařilo průzkumníkům získat. Velitelství jednotky protichemické ochrany 24. října 1963. Měl jsem to štěstí, že jsem se odtamtu dostal a oni mě teď do té noční můry chtějí poslat zpátky? Vrchní velení tvrdí, že je ohrožena bezpečnost rodné vlasti. Výpravy budou vysílány v četách po pěti tancích. Tanky budou tím jediným, co nás bude před radiací chránit. Hodnoty na radiometrech a elektromagnetických senzorech překračují stupnici. Další průzkum je naprosto nemožný bez těžkých vozidel, které nás ochrání před prachem a radiací. Naším úkolem je schromážit mírium z povrchu a všechno ho uskladnit v podivném, zlověstně vypadajícím zařízení Magnus až tu zatracenou věc naplníme. Zapečetí ho a uloží hluboko pod zem. Tam, odkud jsme ho ani neměli vykopávat. Vědci spekulují, že vyšší koncentrace Míria vedou k silnějším anomálím. Zejména vyskytnali se v blízkosti zařízení Magnus. Až budeme mít v kontejneru té látky hodně, musíme si dávat velký pozor. Prý by nás to mohlo třeba i přenést do jiné dimenze. To je k neuvěření. Modlím se za naše duše a doufám, že se tam nestratíme. Jsou tady teda další fotografie, kde vlastně Jo, tady můžeme vidět tanky, jakoby ty, co byly tam prostě poslány a tady můžeme vidět nepřátele, že jo. Jo, ta E50 nebo co to vlastně je, je celkem jasná, že jo, i s tím speciálním 3D stylem. Nakonec teda poslední zápisky, než tahle ta osoba, která si psala ten denník, úplně zmizela. Velitelství jednotky protichemické ochrany 25. října 1963. Byl jsem přidělen do první výpravy, ačkoliv nejsem vůbec ve stavu, abych se tam vrátil. Veltel proti chemické ochrany tvrdí, že moje zkušenosti jsou nezbytné pro zaručení bezpečí výpravy. Viděl jsem na vlastní oči, jak Mirium ovlivňuje lidi a prostředí. Na splnění úkolů nebudeme mít moc času. Anomálie jsou už tak intenzivní, že budou působit i na naše tanky. Navíc nemůžeme s Miriem jezdit dlouho, protože by nám zničilo vybavení, takže ho musíme naložit do zařízení Magnus a vypadnout, než bude po nás. Budu řídit tuhle hromadu oceli, které říkají sršeň. Naši unavení bratři pojedou s námi a budou se modlit, abychom z tohohle vyšli živí. Obávám se nevyhnutelného a děsivého střetu, který je před námi. Kež bych sem nikdy nepřišel, chci se vrátit zpátky k rodině, ať už tahle noční můra skončí. Bůh buď milostiv k nám všem. Takže tohle jsou poslední zápisky z Kovalevova denníku. Já si myslím, že jako úplně krásně to navozuje prostě takovou tu atmosféru, která je potřeba k tomu halloweenskému eventu, k té halloweenské akci, když ta samotná akce propukne již zítra. A navíc jsou tady teda i nějaké fotky a z toho textu, který jsme tady měli, hlavně teda v těch posledních částech, tak nějak i vyplývá prostě něco ohledně toho herního modu. Samozřejmě ale informace o samotném herním modu, jak to bude fungovat, už tak nějak jako vyšly na hlavních stránkách a je to prostě, no, je to strašně moc textu, je to strašně moc prostě, co bychom se tam společně museli projít, takže já si myslím, že bude úplně nejlepší, když zítra to společně otestujeme na streamu. A taky zítra na streamu dáme určitě i hodnocení bitvy. Takže už v tuhle chvíli vás zvu na zítřejší stream z World of Tanks, kde budeme hrát teda tuhle tu halloweenskou akci a budeme hrát i hodnocení bitvy, které zítra začínají. Já si myslím, že víme všechno, co jsme potřebovali vědět z tady toho deníku, že už víc asi toho neukrývá, i když kdo ví. A my se pojďme vrátit zpátky do garáže. Víte, celkově tohleto všechno kolem toho Halloweenského eventu působí to na mě tak dobře. Jako samotný event, podle toho, co jsem četl, některé ty věci, jako jak to bude fungovat, určitě to nějaký ty mouchy mít bude, to je jasný, že jo, jako jo, nic se může je perfektní, nic se prostě nemůže zalíbit všem. Ale uvidíme až zítra, jestli to opravdu bude tak dobrý, jako je dobrá ta atomoška, kterou kolem toho vytvořili. A ta se fakt maximálně povedla. No ode mě to z dnešního videa bude pomalu všechno. Těšíte se na zítřejší halloweenský event a na hodnocený bitvy, což bude možná ještě větší horor než ten Halloween? Jestli ano, tak určitě tohleto video nezapomeňte hodnotit palcem nahoru a napište mi to i do komentářů. Budete hrát halloweenský event, budete hrát hodnocený, určitě to tam dolů napište. A pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohleto video můžete sdílet a nebo se můžete připojit k našim členům, možná rovnou i k našim sponzorům. Protože v takovém případě si na vás monstra z Mirny 13 rozhodně nepřijdou. Napište mi nějaký super komentář, jak jsem říkal, a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím. Ciao!